Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 6. 50. 74. 54. 58. 31. 47. 39. 62. 18. 78. 60. 12. 8. 10. 69. 3. 19. 4. A číslo 38. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 3, 7, 7, 3 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.